intenzivní přípravka na zkoušky daňového poradce s pěvou Čoukovou. Podzim 2023. Myslím, že to tady ještě nebylo. Já jsem na první zkouška daňového poradce pro škola 4000 lidiček, věnu se tomu 20 roku, tomu intenzivnímu školení. Napsala jsem spousty knížek, spousty příkladů. A teď vám to chci vlastně naservírovat s vedením a nejenom první den zkoušek, ale i druhý den zkoušek, protože mám asistenty, které mi budou pomáhat. A mám prostě pocit, že tady je potřeba určitého vedení. Mít svůj plán, opřít se o něco, možná i tak trošku jako pošťukávat. No a máme pro vás tři balíčky, podle toho, jak se na tom zrovna cítíte. Takže tady bude jakoby ten nejmenší balíček, pak bude takový prostřední balíček a pak bude ten největší balíček. Největší balíček je samozřejmě all in. Jo, je to prostě all in, kde máte všechno, ale samozřejmě k tomu dostanete tady tohle, toto všechno, to jsem povídal a co právě mám připraveno, celých těch pět měsíců, kdy se vám vlastně s mým týmem a s dalšími experty na daně chceme, chceme věnovat. No ten prostřední balíček ten je o tom, že vlastně dostanete 6 měsíců portálu, dostanete daňového specialistu 2023, který za chvíličku začíná. No a dostanete, dostanete k tomu ještě celé moje doučování. Nenom moje, No a ten nejmenší balíček je, že vás podpoříme skvělou cenou, když si koupíte do něho specialistu a vlastně získáte 6 měsíců portalu zdarma. Je to jen o vás, úspěch je věc rozhodnutí, který ten balíček si konkrétně jako vyberete, jestli to bude veny, vidy, vyči. Těším se moc na vás a věřím tomu, že se nevzdáváme, protože úspěch je věc rozhodnutí a všichni chceme šetřit čas. <laughs> Mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou.